Krásný dobrý den, milí diváci. Dovolte mi dnes představit velmi výjimečného a speciálního hosta. Určitě někteří z vás tohoto hosta znáte. Je to paní Jana Davídková, manželka zesnulého Petra Davídka. Dobrý den, Jano. Dobrý den, Adriánko. Zdravím vás a zdravím diváky. Dobrý den. Já trošku na vás prozradím, že je to vaše premiéra, že jste se musela hodně překonat, aby jsme si tady spolu mohli takhle veřejně popovídat, za což vám chci moc poděkovat, protože máte můj velký obdiv jít takhle z kůží na trh. Není to jednoduchý a moc si vás za to vážíme a ceníme. Ocitám se teďka v trošku takové speciální situaci. 14.5. to bude rok, kdy pan Davídek umřel. Já bych se vás na úvod chtěla zeptat, jak to zvládáte, co se u vás změnilo a jak se vlastně vůbec máte. Tak možná bych začala úplně tak jako tím úplně prvním, co se stalo. Tak co se stalo? Manžel byl plný síly, byl vitální, ale stalo se to, co nikdo nečekal, postihla ho náhlá mozková příhoda. Těžko se mi o tom mluví, protože ještě to není úplně tak dlouho, co vlastně se to stalo. Manžel pracoval hodně. Vůbec nevím, jak to divákům oznámit. Bylo to nečekané. Je tady spoustu úvah, jestli to bylo přepracování, nebo jestli to byl nějaký útok, odstranění, protože hodně mluvil. Je tady spoustu věcí, které jsou ještě kolem toho úplně nejasné. Já sama to vnímám dost, jakoby, že se tam něco stalo a nebylo to z tohohle světa, že by to bylo zdravý. Takhle to řeknu. Jo, nebylo to úplně zdravý. Petra všichni znali, byl to velice známý léčitel a vy jste po jeho boku také působila a fungovala. Stalo se to, se stalo. Bohužel nás opustil. V této době je to trošku škoda, protože dochází na jeho slova. Diváci, kteří ho znají z rozhovoru nebo z osobního kontaktu, když je léčil. Bavil se hodně o tomto roce, bavil se o tom, že je to zlomový rok. Dokázala byste nám připomenout jeho slova, co říkal, co předpovídal nebo jak to viděl? Tak Petr hodně mluvil o tom roce 2022, dokonce zmínil i ten datum toho 22.2.2022. Tam opravdu, kdo byl citlivý, tak v tu dobu zaznamenal, že se opravdu prošlo takovou zvláštní jakoby, bránou, dalo by se říct. A teď momentálně začínáme fungovat úplně jinak, než to bylo doposud. Doposud jsme nějakým způsobem řešili svoje vnitřní zranění, vnitřní problémy, učili jsme se nově nahlížet na svět, zbavovat se závislostí hlavně. Přicházely tam nové informace, co se týče mimozemských civilizací, co se týče energií, co sem proudí, kdy sem to proudí. Jo, lidi byli zmatení, protože někteří to přijímali, někteří to nepřijímali. Hodně lidí vědělo už vlastně jakoby ty zprávy, když se podíváte na YouTube, spoustu informací tam přichází. Musí se třídit samozřejmě, protože jsou tam informace, i které jsou mírně zavádějící, ale většina, co se týče těch mimozemských civilizací, jak o tom manžel mluvil, tak skutečně jsou a jsou nám velmi blízko. Dokonce i channelingy začaly lidičky si dělat domácí, aby si opravdu ty informace dohledávaly přímo z toho svého zdroje.
Spoustu lidem se otevírají nový dary, přicházejí nové energie, se kterými se učí pracovat. Najednou z něčeho nic mají pocit, že by měli tu starou práci ukončit a měli by začít dělat něco nového. Je to takový zvláštní období. Je to takový zvláštní období. Kam jsme podle Petra měli vstoupit? Nebo v čem to měl být zlomový okamžik, ten datum 22.2.2022? Tak to vám poví asi jenom Petr. mluvil o tom velmi málo i přede mnou, protože jsme v době, kdy se ta časová osa ještě nějakým způsobem upravuje. Čas vnímání času je pouze tady na Zemi, to naše vnímání času, ale čas a prostor vlastně neexistuje. Takže se stále dělají simulace, stále se připravuje vlastně jakoby nové a nové možnosti. Jo? Vrací se do minulosti, aby se upravovala budoucnost. Aby bylo co nejméně těch škod, tak ty naši strážci v tom vesmíru nás tady hlídají. Co se děje teď aktuálně? Protože vy jste po boku Petra působila dlouhou dobu. Jak dlouho, jestli se vás můžu zeptat? Bylo to 11 let. 11 let, z toho jsme, myslím, 5 let aktivně spolu jezdili. Od rána do večera 24 hodin spolu. Takže to bylo takový náročný období, ale potom už to přecházelo do takového, že už jsme si něco vybudovali a už jsme to jenom udržovali. To jsou taky ty tvůrčí principy, o kterých vždycky manžel mluvil, že se má něco vybudovat, pak se to může donekonečna třeba udržovat, a nebo se to zruší a začne se budovat něco úplně jiného, což vlastně v této pozici se teď nacházím i já, že všechno, co jsme budovali s manželem, tak ze dne na den je pryč. A musím začít budovat něco úplně, dalo by se říct, že jsem dostala prázdný list papíru a bylo mi řečeno, co na něj napíšeš. Napiš si svůj vlastní život. A můžu říct sama za sebe, že půl roku jsem byla úplně mimo tenhle ten svět. A vůbec nic se mi nechtělo. Nechtělo se mi ani žít, ani dejchat, nic, nic, nic. Za tu dobu, za těch 11 let a 5 let aktivní, intenzivní činnosti, jste se vedle Petra určitě naučila a okoukala od něj spoustu věcí a vám taky určitě osobně chodilo spoustu věcí vám samotný za sebe. Dokázala by se teďka říct, když pospojujete Petrův pohled na svět a váš, byli jste manželé, tak prostě tam máte určitě nějaké schody. Co se teď aktuálně děje a na co bychom si třeba měli dát pozor? Protože máme informace i od vás před natáčením, že temná strana ještě není poražena, že tady bohužel ještě, dejme tomu, straší. Tak na co si máme dát pozor? Tak na co bych upozornila diváky, aby si dali pozor, tak je na to kontrolovat si myšlenky a neživit strach v sobě. To je velmi důležitá věc, na kterou by se lidi měli teď momentálně soustředit, protože strach může být taky tvůrčí, ale na tu druhou stranu. No, my potřebujeme mít tvůrčí princip té lásky, a ta je konstrukční pro tuhle dobu. Když to tak vezmete, v rodinách jsme si teďko zažili období, kdy nás tenhle ten systém donutil strávit hodně času společně. A rodiny se nějakým způsobem začaly buď to stmelovat, anebo rozpadat. A to je všechno o tom, o těch energiích a o tom strachu, když jsme spolu žili dřív, předtím, než se stala ta určitá situace, tak to bylo, že jsme chodili z práce do práce, doma jsme se málo potkávali a nebyla tam žádná komunikace, nebylo tam
Nebyl ten život, který po nás ten stvořitel chtěl, aby tady byl. Aby jsme byli šťastní z toho, že žijeme a aby jsme nějakým způsobem si to užívali, to, že žijeme. Takže teď máte před sebou rozepsaný poloprázdný papír a co bude dál? Hodí vám další informace? Nebo co cítíte? Co byste chtěla dělat? Chtěla byste pokračovat v Petrovu odkazu? Tak to určitě pokračuju. Nadále vlastně těch půl roku, co jsem byla tak hodně mimo, co se to manželovi stalo, tak mi stále lidi volali a stále se dotazovali, jestli se mohou objednat k manželovi. A mě bylo hodně těžko jim říkat, že prostě léčitel už není. A můj manžel mi tvrdil, že i já jsem dobrý léčitel, i já umím pracovat s energiema, tak proč to nedělat? Takže tím, že lidé jsou v situaci, že hledají pomoc a já mám ten dar od narození, tak bych chtěla dál pokračovat s tím odkazem, co jsme tady začali. V trošku jiným režimu to bude, než to bylo, když manžel jezdil za vámi. Já za vámi jezdit nebudu moc, já budu zůstávat pouze v Drahomyšli, ale budu dál pokračovat jako léčitelka. Máme tady pyramidu v Drahomyšli, takže i léčivá pyramida i nadále funguje a já budu též fungovat pro vás, pro lidi. Co to pro vás znamená? Určitě se budete muset v určitých věcech překonat a něco pro vás bude nové. Tak stoprocentně je to výstup z komfortní zóny, z takového toho, když jste neviditelná pro tenhle svět a najednou vám řeknou a konec neviditelnosti a jdeme do toho. Jo, je to takový ten okamžik, na který celý život čekáte a pak když přijde, tak se bojíte vystoupit. Celý život jste připravovaná na něco, co budete v budoucnu dělat a najednou je to tady a nevíte, co s tím. Je to úplně nový, nemáte se o koho opřít, nemáte se koho zeptat, protože všichni vám poradí z toho, co žijou oni, ale nedokážou vám poradit z toho, co žiju já. Takže je to stále hledání nových informací. Svým způsobem vlastně je to těžký, je to těžký výstup z komfortní zóny, tak. Určitě vám bude dopřána veškerá podpora, veškeré vedení a něco mi tak jako v koutku duše říká, že Petr vás v tom prostě ze zhora nenechá. No, abych řekla, předtím, než jsme si spolu začali tady takhle naživo vysílat tenhle ten přenos, tak jsem tady měla takový dlouhý seznam toho, co vám chci říct. Že opravdu ten Petr, ze začátku jsem ho hodně vnímala, byl tady se mnou, dalo by se říct, skoro pořád. Je to takový zvláštní pocit, když fyzicky ho nevidíte, ale pocitově ho vnímáte a máte pocit, že za chvilku se otevřou dveře a řekne, já jsem si dělal legraci, já jsem tady. Znáte jeho humor, že jo? Takže úplně přesně takhle mi to chodilo ty první měsíce, kdy jsem se každý den probouzela s tím, že mám pocit, že jenom na chvilinku odjel a že přijde a rozesmátej vstoupí do dveří a teď se vlastně nic nestalo. Ale ono to opravdu, ty začátky byly hodně těžký. Bylo to těžké. Soucítíme s vámi. Opravdu opakuji ještě jednou obrovský obdiv, že jste se překonala a že jste takhle veřejně vystoupila pro diváky i pro všechny vaše klienty. Klobouk dolů. Je to velký krok. Už teďka je to velký krok z vaší komfortní zóny. Jste moc hodná. Snažíte se mi to ulehčit, ale opravdu, kdybych teďko měla popsat divákům, co se ve mně odehrává, tak je to něco takového jako stav těsně před omdlením anebo pocitem jít zvracet. Mouvám se.
Nic se neděje, my to chápeme a naopak si vážíme, že tady s námi sdílíte i další střípky Petrova života. I vlastně, že jste veřejně řekla, co se stalo. Diváci totiž do cest k sobě psali, ptali se na Petra, byli smutní, prostě jsme ho všichni měli moc rádi a tak takhle si tady spolu můžeme ještě jednou zaspomínat a poslat mu nahoru, že mu děkujeme za všechny informace a za veškerou práci, kterou odvedl pro lidstvo, i když to třeba ještě teďka není úplně vidět. Tak práci odvedlo opravdu dobře. Je to takový zvláštní pocit. Z začátku jsem ho opravdu vydávala hodně, vracel se sem na tu zem, aby mělo všechno jakoby úplně dokončený, aby měl pocit toho, že je všechno v pořádku, že se o sebe dokážu postarat. Byl to člověk opravdu pečlivý a všechno promýšlel do úplného detailu, takže i vlastně po tom jeho odchodu, tak jsem ho hodně často vídávala, že přicházel domů, dokonce můj malej 3letý vnouček ho vídával taky a říkával, babi, byl tu děda. Já říkám, vím, děda chodí domů, ale za chvilku už nebude. Takže to bylo takový těžký období, když přišel ten maličkej a ptá se, babi, je děda doma? A já mu musela odpovídat, že děda už doma teďko momentálně nebude, že děda odešel někam, kde už ho nemůžeme vidět. A pak mě překvapil s tím, že on ho vlastně vidí. Vidí, takže to bylo takový těžký vysvětlovat, že tu není a zároveň to dítě ho vidělo, že jo? Takže to bylo... Kolikrát mě i upozornil, babi, děda tu nemá ručník. A to opravdu, to se hodně špatně potom vysvětluje dítěti, že bubáci nejsou, že vlastně dědu vlastně nevidí, že jo, že si to jenom nějakým způsobem vymýšlí. Ne, to dítě to opravdu vidí a já ho v tom budu podporovat, aby to viděl i nadále. Je to přesně situace, i když vidíte u těch vašich dětí, protože tyhle ty děti jsou nově narozený a ty mají úplně jiné schopnosti, než měly ty naše děti, jo, tyhle ty jsou úplně jiný. Teď jsem tu zrovna měla chlapečka 9 let a neskutečně velká bytost, velká a dospělá. V tom dítěti byla velká dospělá bytost, kterou znám z Atlantidy. Dokonce až tak hodně jsme se vlastně poznali, že ten malej mi říká, ale já jsem měl pocit, že vás od někud znám. Takže to byly takové detaily, pro který jsem si uvědomila, že stojí za to pokračovat dál. Jo, když ty děti vidíte a přicházejí sem, je to neskutečně velký dar pozorovat je, jak se vyvíjí, jak budou měnit tuhle tu planetu. Oni se neskutečně rychle umí přizpůsobovat jakýkoliv situaci. Jo? Nechápou tenhle ten náš systém, ale dokážou se neskutečně rychle přizpůsobovat. Což je těžký pro rodiče, protože někdy rodiče nechápou, co mají dělat vlastně v té situaci. Ale ty dětičky jsou úžasné. Ještě, že ty děti ve vás budou mít oporu a vy to těm rodičům pomůžete vysvětlit a nějak zvědomit. Tak manžel tvrdil, že v téhle době bude hodně těžký být rodičema dětí. Jo, že tahle doba bude přinášet spoustu bolestí a spoustu nových věcí. Ty rodiče jsou pod silným tlakem, energetickým silným tlakem, protože z nich vlastně odchází ty prožitky, zpracovávají si různé své bolesti a do toho musí vychovávat ty dětičky. Tak je to takový dost náročný období. Já bych všem rodičům popřála opravdu, neposuzujte děti v emocích, ale posuzujte ty děti s takovým tím, že se vydýcháte, dáte se do toho klidu a teprve pak posuzujte, proč to dítě udělalo. Protože oni jsou tady velmi krátkou dobu na tomhle světě a znají to jinak. A snaží se nám to nějakým způsobem dát najevo, jak to máme dělat. Jenom my dospělí to nedokážeme ještě úplně vnímat. To je takový to, že jsme zapomněli být těmi vnitřními dětmi, že jsme zapomněli, jaký to je vnímat svět dětskýma očima.
Takže děti se sem rodí, aby nás učili jinému stylu života nebo jinému způsobu chování. Nesou nás sem poselství z jiných světů, jestli to tak správně jsem pochopila. Tyhle děti budou měnit tenhle svět, budou nám spoustu otázek odpovídat, protože když to vezmete, to malé dítě, najednou si řeknete, dvouletý dítě, jak je možné, že zná tyhle ty informace. Jo? Když ve dvou letech vám řekne něco, co jste mu nikdy neřekli, a ono to z něj vyplyne samovolně, tak je to takový, že začnete přemýšlet, kdo to vlastně je, co tu vlastně to dítě dělá. Ono nás nějakým způsobem vlastně vede, aby jsme rychleji prošli tímhletím obdobím. Tohle období je opravdu nejtemnější z toho času a budou přicházet různé katastrofy, války, tohle to všechno se děje. Ale není to na jednom místě, ale je to po celé téhleté planetě. Naštěstí, že to není na jednom místě, že se ta pozornost může rozšířit, protože je to i ten válečný stav je neskutečně náročný pro naši psychiku a pro vnímavější a citlivější lidi je to náročné zvládat a vyvažovat. Co podle vás brání dospělému člověku přijmout a pochopit dítě takové, jaké je a takové, jaké přišlo? A třeba se i od něj něco naučit. Tak co nejvíc brání? Možná bych řekla, že je to, co nás učili. Celý život nás učili něco. Tohle dělejte, tam to nesmíte dělat. Choďte v rouškách. Když to tak je špatně, že jo. Učili nás dějepis, ve kterém ty dějiny opravdu nejsou tak, jak nás učili. Jo, učili nás spoustu věcí, který teď momentálně tahle nová doba bude říkat, všechno, co jste se naučili, tak zapomeňte. To je skvělý tip. Aspoň na hodinku denně zapomenout, co jsme se všechno naučili a jen tak být i s dětmi nebo bez dětí. Myslím si, že nám to hodně pomůže, to jste řekla moc krásně. Tak ono by to mělo být tak, že každý člověk by si měl věnovat aspoň hodinku času sám pro sebe. To je taky věc, kterou jsem chtěla zmínit, protože teďko v téhle době je nejdůležitější, aby jsme se začali věnovat sami sobě. Jo, aby jsme začali hledat odpovědi na svoje otázky, ne zvenčí, ale dovnitř se podívat. Jo, protože všechny odpovědi má vaše duše a může vám je říct, pokud se správně zeptáte. Takže v téhle době bych doporučila lidem kreativitu, abyste se začali věnovat tvůrčím energiím, které budou zvyšovat frekvence. Potom bych doporučila věnovat aspoň hodinu času z celého dne sami sobě. To znamená, že všechno počká a ta hodina času je jenom pro vás. Jo? Být plně tady a teď a plně být sami sebou. Jo? To je velmi důležitá věc, kterou potřebujete v téhle době, protože když tvoříte, tak vaše frekvence se zvyšují. Já třeba, když mi není úplně dobře, tak si vezmu malování, jdu malovat a při tom malování to je forma meditace. Vylaďujete se a přestáváte vnímat tenhle ten venkovní svět, který není tak hezký, ale začínáte si tvořit ten svůj svět. A tohle je věc, kterou bude potřeba aplikovat i do tohohle toho času a prostoru, abyste začali tvořit ty věci, které chcete žít. Málo kdo totiž dokáže říct, co chce. Hodně lidí vám dokáže už říct, co si nepřeje a co nechce. Ale málo kdo dokáže říct, co chce žít. Jo, jestli chcete žít to, že budete chodit na výlety, nebo že budete čas trávit s rodinou, nebo že se budete věnovat třeba zrovna ty kreativní činnosti, malování, pečení, vaření, budete to nějakým způsobem přenášet i na ostatní lidi.
lidi by se měli začít scházet v kolektivech, měli by začít zase navazovat ty sociální kontakty, prostě být spolu. Ne být na tom Facebooku nebo být někde na těch médiích, jenom pozorovat nějaký filmy, jako uspokojovat se tím, že si zhlédnu film a jsem citově naplněná. Ne. My musíme začít prožívat ten svět jinak. Jo. A to je ten nový svět, o kterém mluvil manžel, že budeme muset změnit všechno, co jsme doteďka dělali, tak všechno budeme muset jakýmsi způsobem zapomenout a budeme muset, nebo nebudeme muset, budeme to chtít sami, protože to je nádhera žít ve světě, kde se mají lidi rádi a kde si neškodí a jdou ruku v ruce spolu a ne proti sobě. Kéž by už. Už tam jsme, jenom to musíme převést do té hmoty. No. Odstranit ty nedostatky tohohle toho světa a začít tvořit ten nový svět. To je to, co za nás ty mimozemský nemůžou udělat, protože my jsme tady v těch fyzických autíčkách a my si tady musíme ten fyzický svět dát dohromady. Oni nám hodně rádi pomůžou, ale my musíme vyvinout aktivitu. Pokud vlastně budete sedět doma na židli a čekat, že to přijde samo, tak se to nestane. Musíme opravdu, teď už musíme vyjít do ulic a začít tvořit. Jo. Jakýmkoliv způsobem, když to neumíte, to je jako já dneska, já neumím mluvit na kameru, ale jsem tady a mluvím. A pro vás ostatní je to taky. Když něco neumíte, tak vystupte ze svojí komfortní zóny a zkuste to. Za to nic nedáte, když to zkusíte. Jste obrovskou inspirací i pro mě a myslím si, že i pro spoustu diváků. Opravdu říká to i spoustu dalších jiných hostů. Teď je čas, kdy musíme vystoupit z naší komfortní zóny, ať se nám to líbí nebo ne. Musíme prostě už musíme už fakt to udělat všechno. Jenny, dokázala byste ještě na rozloučenou s Petrem říct něco, co si myslíte, že by řekl teďka on, jak by se třeba s diváky chtěl rozloučit nebo se svými klienty? Tak rozloučit by se chtěl určitě tím svým krédem, že na světě je krásně, ale záleží, s kým ho prožijete. Ale na co by určitě upozornil diváky, co mi dost často připomíná i mě, přestaňte mít strach a začněte žít. Jeni, děkujeme. A budeme se těšit třeba zase někdy příště na další vystoupení z komfortní zóny a uvidíme se a uslyšíme. Já pevně věřím, že do příště se to nějakým způsobem naučím, ale teď i pro mě to bylo docela těžký období vůbec začít něco dělat. Ale zase z druhé strany chci poděkovat ještě velmi moc lidem, kteří to nevzdali a volali a doptávali se, kdy se začne znova u nás ordinovat. Takže děkuju všem, kteří mi dali svým způsobem najevo, že ta práce je důležitá. Lidi momentálně jsou v depresích, jsou rozbití, bolaví. Teď ty energie z nás extrahují různé bolesti, nejenom z tohohle života, ale i z těch minulých životů. Mám určitý schopnosti, které vám můžu vlastně jakoby ulehčit tu vaší cestu. Mám tady možnosti, je tady ta léčivá pyramida, která hodně práce dokáže udělat taky. Takže pokud budete chtít a budete to tak vnímat, tak Drahomyšl opět funguje. Děkujeme. Já taky děkuju, Adriánko. Jste skvělá, že jste mě dneska celý den držela. Omlouvám se divákům, že to ze mě lezlo opravdu velmi neohrabaně, protože je to můj úplně, úplně první projev a necítím se úplně stoprocentně dobře. Takže děkuju všem, že jste tu s námi dneska byli.
Děkuju všem, že mi nasloucháte, že jste to doposlouchali až sem. A budu se všema velmi ráda těšit znovu na shledanou. A my na vás taky. Tak ať máme všichni krásný den. Děkuju vám, Adriánko. Přeju taky krásný den.